Výstavu I am not one and you are not two jsem připravila, nebo vybrala jsem autory Kamelu Bělickou-Richter a Michala Bělického, protože to je umělecký tandem a partnerský pár, který mě dlouhodobě fascinuje, jelikož jejich umělecké působení se prolíná. A proto mě napadlo je zvolit sem i do Uhelného mlýna, protože tento rok je věnován vztahům. Ta výstava má 3 roviny. Jednak je to právě reakce na to samotné místo, kde umělci neobsáhli jenom ten galerijní prostor, ale zmocnili se i míst negalerijních, reagují na industriální architekturu právě Uhelného mlýna. A pak už teda rovnou je ta samotná instalace uvnitř galerie, která je hodně založena na malířské kolekci Kamely Richter Bělické, jenž reflektuje v malířském médiu přepis datových informací. Ona využívá svého chybějícího mobilu Sony Ericsson z roku 2006, fotí nebo natáčí místa, kde se pohybuje sama sebe, své blízké a vybírá si sekvence, které jsou pro nějaké jako zásadní. Jediné, co mě začalo zajímat, je, co je vlastně ta role té lidskosti v tom celém světě. Protože co vlastně má člověk za hodnotu, která není algoritmizovatelná. A kvůli tomu jsem začala malovat taky. Ale přesto jsem zůstala v komunikaci s těmi médii od začátku do konce. Vlastně nevycházím jako malíř, ale jako média umělec. Já bych to chtěla demonstrovat právě tady třeba na 1 sekunda v Londýně, což je tetraptych. Jsou to 4 olejomalby, které se věnují 1 minutě v Londýně a ona je celý 1 rok přemalovávala. Vlastně to, co my míjíme, odmazáváme, tak povýšila, dala jim ten čas. Přišlo mi to, že ty lidský charaktery, že se to přibližuje těm surveillance kameras, který vlastně v té době neměli ještě takový rozlišení, jako mají dneska. A člověk se tam stává vlastně jenom takovým vzorem, digitálním stínem v tom prostoru. Jinak je tady kolekce ještě její portrétní tvorby. A do toho vstupují automatické kresby Michala Bělického, který je znám jako velký vizionář a multimediální umělec, který byl asistentem Namion Pajka. Já jsem jako od začátku měl to štěstí být jako relativně už tou technologií propojený, ale vlastně nejsem vůbec technologicky. Vlastně mě vždycky zajímala ta filozofie té technologie. Mě to vůbec nezajímá, ani nebaví a spíš jsem měl lidi na to. Mě zajímá jako s tím samozřejmě něco dělat, ale samozřejmě ten skok k dnešku, no tak to je jako na jinou planetu. On tady poprvé představuje ty své automatické kresby, které jsou vlastně svým způsobem komunikací s tou svojí partnerkou, jeho takovou spontánní reflexí na to, co prožívá, co žije, co se kolem něj odehrává. Pak tady máme možnost vidět i dílo Perpetuum mobile 2, což je takový vlastně jako jeho starší práce. A jsou to vlastně takové nekonečné, prostě vzorové sdílení nějakých realit, které se v našem životě opakují. A není to, že to jako něco vypráví konkrétního. Kamela a Michal jsou známi svými společnými videoinstalacemi, kdy vizualizují data, která jsou reálná v čase
a převádějí do těch takových piktogramů. Vytvořili si i speciální autorskou abecedu FaceTape a nějak reflektují vlastně tu realitu, odkazují na to aktuální dění, proto tam můžeme vidět třeba bomby, portréty Putina. No a pak je tady taková vlastně zajímavost, taky Ztracení v Sinaji. To je spíš jejich dokument z návštěvy v Sinaji, z výletu do pouště, kdy máme možnost slyšet právě tu jejich partnerskou komunikaci. Celé to video je založeno na výpravě do pouště, kdy jsou součástí nějaké delší kolony. A přestože jedou v koloně, tak se najednou odstnou mimo tu kolonu, aniž by si toho všimli, protože jsou právě soustředěni na to, aby to natočili a aby to ještě potom nějakým dalším způsobem umělecky zpracovali. Takže je to taky taková koláž médií a obrazu, ale ten obraz, jak řekla Kamila, taky vlastně vzniká pomocí technologie, jo, toho telefonu. Takže vlastně všechno je tady vlastně mediální obmění, ale to jedno je přeložené do oleje a jedno je prostě multimediální.